Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u další online hry. Dneska se podíváme na hru Voják v utajení. Je to taková další klasika, bojovka na superhrách. No a o co tady jde? Máte vojáka v utajení, tady toho vlevo. No a musíte se přes různé nepřátelé proplížit, probojovat přes různé mapy, vlastně takové úrovně jakoby. No a dostat se až na konec. Rovnou to pustíme, není asi na co čekat. Tady máme nějaký úvod. Tak, tady to jsme my. A tady už můžeme vidět teda první úroveň. My jsme ten vlevo dole. Klasicky jenom prostě mezerníkem bojujete, jinak prostě chodíte, skákáte, víc toho dělat nemůžete. Ani plížit se asi nemůžete, nebo skrčit. Jediné, co chcete udělat, že prostě vždycky na někoho skočíte ze zadu, aby vás neviděl. A sejmete ho. Že počkáte, až se otočí na druhou stranu a kuch. Máme ho. Jdeme dál. Další praktický level. Oni prostě tady to jsou takové levely. Problém jsou s těma kopíma, na ně si musíte dát velký pozor, protože ty mají větší range než vy, takže jakmile se k vám dostanou nablízko ze předu, tak vás prostě zabijou. Ty s těma šavlema, ty myslím, že můžete zabít i ze předu, ty s těma kopíma jdou zabít jenom ze zadu, takže na to je potřeba si dát pozor. Máme další level za náma, je to fakt rychle, tady ty první jsou easy. Tady nejtěžší, myslím, tady ten skok. No, když máme trošku víc, když máte takhle dva, tak můžete takhle skočit a zabít je najednou, což je prostě nejefektivnější. No, když se to nepovede, tak to musíte vyřešit teda postupně. Tady už začínají ty trošku těžší. Tady musíte počkat, až ten kopeník pojede doprava. A v tu chvíli skočíte dolů, zabijete jednoho, druhýho. Odsud nahoru skočit nemůžete, takže tady chcete takhle skočit. Vy jak skočíte, tak ten kopeník vás uvidí, skočí dolů. Tam ho necháte bejt, tam vás nezajímá. Počkáte, až tady ten stup šavlí půjde doprava, vy si nalezete tudy, sejmete ho. Teď si počkáte na toho kopiníka, až se otočí. A máte ho. No a vrchní patro už je jednoduchý. Tam jenom zase vezmeme najednou. A jdeme do dalšího levelu. A takže to trošku těžší, tady musíte být rychlí na začátku, protože když ho nestihnete dohnat, tak on se otočí a pak vás zabije. A teď tu máme dva jakoby najednou, což není vyloženě problém. Jeden. Tady vlezem nahoru a tohle si jenom ze zadu klasicky. Tak, pod náma už je první týpek, ten blondětej, který má pistoli, takže na něj si musím dát trošičku pozor. Ten je maličko nepříjemný, ale žádný problém. Normálně se jmeme tady vlevo. Jinak na zemi tam pod ním můžeme vidět drát, teď je před ním. Šup nahoru. Když do toho drátu vleze, tak vás to zabije, takže na to si musíte dát pozor. Tak, to by bylo. Teď jenom kudy odejít. Jo, vypadá to, že tamhle. Takhle to můžete vylíst a přeskočit do dalšího levelu. Teď je tu trošku víc. Tak, sice se mi zabil, umřel jsem, takže restart. Takže to restartujeme. Restartuje to jenom ten level, myslím vždycky, takže to není problém. Tady se nedá jít dál. Tady si musíte dát pozor, aby vás nesejmuli. Je tam ta týpek s pistolí a pak s tou brokárnou, který mě minule teď zabil. Bohužel mi to nevyšlo. Tak, další pokus. A teď bych to asi nestihl, oni se otáčí docela rychle. Tak, teď to půjde. Dobrý, akorát to vyšlo, teď můžeme zabít tři najednou, když to dobře načasuju. Nepovedlo se, tak po půlkách. A co tamhle, jo, tady ty myslím, že chcete zabít, takže skočíte sem. Tady pozor, tady vedle mě zase takový bodec, na který když vlezu, tak umřu. Tak počkáme, až půjdu všichni doleva, dolů a nahoru. Dobrý, počkáme, až se tenhle vrátí a sejmem ho taky. A teď zase do dalšího levelu tudy. Tak další level, co tady můžeme dělat? Tamhle jsou nahoře, těma začnem. Dobrý, těsně to vyšlo. Teď to vpravo. Teď ty pod náma. Ty nejsou úplně příjemný, ale mělo by to jít, jo. Tady teda musím vyřešit, v jakém místě je ten schod dolů, ale povedlo se. A teď dole jsou tři najednou, kde si musíte dát pozor, aby všichni byli ve správném směru od vás. Tady by to možná bylo jednodušší z té druhé strany, já se bojím, ale abych tady neskočil na ten bodec. A skočil samozřejmě, myslím, že jsem to přeskočil, nevím, jestli to jde přeskočit, popravdě řečeno. Nevadí, tohle bude jednoduchý udělat znova. Dobře, když to zahrajete takhle, tak ne. Tak si počkáme, až budeme mít dobrou pozici těch nahoře.
Tak by to mělo být. Nice. Teď to vpravo. Teď tyhle dva. No, tak to nevyšlo ani náhodou. Ono je to strašně špatně vidět, kde je ten schod dolů, protože tam jakoby chybí prkno, ale ve skutečnosti tam ten model je. To bude chtít zahrát trošičku jinak asi. Tak, tohle bylo v pohodě. Tenhle je taky v pohodě, ale teď tady, jak to zahrát, aby to bylo v poho. Co si vím. Akorát potřebujeme teda, aby šli nějak trošku líp. Tohle je ono. Aha, tak on se v tu chvíli otočil. No vidíte, že i přesto, že ta hra není nějak extra jako složitá, těžká, tak prostě on to pořád dělá problémy. Teď to tady kazím teda hodně. No, tady musíte na začátku počkat, že dojde doprava, pak doleva, pak znova doprava, pak na ně můžete skočit. Já jsem teď zkoušel, jestli to jde udělat trošku rychlejš, což se nepovedlo. No a tyhle mi dělají největší problém, jsou pěkně hnusný. Dobrý, teď se mi to povedlo a teď teda neskočit dolů zase jako idiot. Teď je to jednoduchý, potřebuji, aby oba šli doprava ty blondětý, potom ve chvíli, kdy půjdou doleva, jak je můžu vyzabíjet a potřebuji, aby ten s tou brokovnicí koukal taky doleva. Takže se nemusíme počkat. Tak, ten už jde správným směrem. Tenhle taky, čekám na to s tou brokárnou. Čumí na... Oh, tam byl bodec v trávě, ale o tom jsem nemohl vědět, no tak to je docela... Tady je bodec, tak to je pěkný. Takže znova. To by bylo. To taky. To taky. Aspoň jsme zrychlili tady tu úvodní část. A teď já budu nějak skočit přes tady ten bodec, aby mě to nezabilo. Ale to... Co, nevím úplně. No, já to můžu udělat tady, actually, no. Ale budeme si muset dát nějaký větší pozor na to trošku. Bude to chvíli očekání, musíme si prostě počkat na nějakou dobrou situaci. Teď oba jdou doleva, to jsem chtěl, potřeba by ten s tou brokárnou čuměl doleva, což se nestalo. On teď zrovna kouknu doprava. Když jsem potřeba, aby čuměl na druhou stranu, tak uvidíme, jestli až pouk doprava, tak mi vyjde vhodná situace, příležitost. Ale nevím. Spíš asi ne. Takže znovu musí jít doleva. Jako tam bylo mnohem jednodušší zabít to s tou brokovnicí, ale já se bojím, že když tam zase skočím, tak se zabiju o tady ten bodec. Dobrý, teď to máme, dobře, a nahoru. Ale já se tam s někým vlastně musím nějak dostat, takže já tam můžu jít rovnou, no. To musíme prostě přeskočit. Dobrý, teď se mi to povedlo. A nahoru. Tak, teď jenom počká, až sem dojde tenhle, ten toho kuchneme taky. A pak ještě musím znovu ten bodec přeskočit doprava, takže tady skutečně to nejde bez skákání přes ten bodeček. To by bylo. A teď to teda skočit. Dobrý. Dobrý. A pryč. Jak tu se nechodí pryč, tak asi tady dolem se chodí pryč. Tak, tohle nevím, jestli je poslední úroveň, ale je to docela nabitý tady. Máte nějakou omezenou dobu, jak můžete takhle vyset, potom vám dojde síla, takže proto jsem musel vypadnout. Ale dobrý. Tady dole ten grip, ten ukazatel, to je jak dlouho vydržíte. Tady je to velmi jednoduché, ale co teď s těma dole udělat? To asi zase tudy má. Dobrý. Teď nahoru někudy. Tudy to jde, jo. No a tam už byla poslední, takže pohoda. A teď někudy jdem pryč. Teda nevím, kudy. Oh, jsem to chtěl přeskočit a nepřeskočilo se to, ale já nevím, kudy jsem měl teda odejít do tamtud. No nevadí, tak znova, tato úroveň není aspoň těžká, takže to bude na chviličku. Jsem tak nějakou dobu nehrál, takže nevím přesně, kudy se jako má odcházet nebo v jakém pořadí třeba co dělat. Ta předchozí místnost teda to byl extrém, tam mi to hodně nešlo. Tady nevím, myslím si, že jsem vyskočil jakože dobře, ale neaktivovalo se to tak, jak jsem chtěl. Hmm.
Tady ono strašně špatně funguje tady v těch hrách, že vy nemůžete dělat víc věcí najednou, že vy když seknete, tak v tu chvíli už nemůžete se hejbat a vy potom prostě nevíte, jestli ten sek ho zabije, nebo jestli se hejbete a nevíte, co vlastně ta vaše postava dělá v tu chvíli. Kvůli tomu to potom někdy vypadá docela zajímavě, umíráte tam úplně zbytečně. Ale jak to se nedá nic dělat. Ale tady prostě nejde vylíst. Takže já to musím přeskočit a to jsem se minule zabil, takže nevím úplně co s tím, dobrý. Tady zase bodec. Takže ten mi zabije bodec, tam jo dobrý, můžem takhle. Zajímavé. A teď by to mělo být jednoduchý, teď jenom to nepokazit. A dostat se pryč, což bude asi tamhle vpravo nahoře, bych čekal. Jo, wow. Tady jich není zrovna málo. To by bylo, co teď? Tak ty musíme opatroníš, ale musíme počkat, až boba bouču mě doprava. Takže ještě chvíli. Tak, teď. Oh, jo, on tam byl ještě ten vpravo, já jsem ještě skočil na bodec, takže to bylo úplně mimo, já jsem se koukal sice na to, abych se vyhnul. Oh, dobře. Chtěl jsem se tam vyhnout těm střelcům, ale nevyhnul jsem se jiným střelcům. Mně to nějak nevychází. Vy tady musí být fakt strašně rychlý, když takhle jdou od vás. Já si myslím, že když skáčete ze zhora dolů, jo, tak můžete zabít taky na jeden zásah, to jsem nevěděl, myslím, že to je jenom ze spoda nahoru. Tak, tady to teda těžší, než jsem si původně myslel. Protože tady musíte hlídat 4 lidi najednou, který vás můžou zabít. A to není úplně jednoduchý. I vlastně teoreticky, já to můžu po patrech, to mi vlastně nedošlo. A můžu nejdřív zabít tyhle ty a pak až zabít ty dolní, což bude jednodušší. Čekám, až ten pravý se otočí. Skvělý, oba najednou. A teď jenom tohodle. Vlastně to tady to můžeme vzít asi ze zhora. A o kousek to nevyšlo, tam prostě mi chyběl fakt kousíček na to, abych do něj mohl seknout. Nevadí. Zase to nevyšlo. Jako je dobrý, že jsem tady resetuju jenom ty jednotlivý levely, ne celá hra. To bylo docela oprus. Tady se mi nedaří to stihnout, pokud tě nezabiju najednou. Tady teď ty pod náma mají špatný časováč, potřebuji, až se to trošku posune. Teď to nestihnu. No, stihnul jsem, ale umřel jsem u toho. Fakt, pokud tě tady nezabiju najednou, tak mám prostě smůlu. Myslím, že by to mohlo jít stihnout, OK, tady ten, o, tak jsme ho nalákali sem. Což ve výsledku nebude úplně dobrý, ale teď mi to nevadí chvíli. Teď bude těžké je tam zabít, no, to jsem si úplně neulehčil. Možná zkusíme skočit ze zhora, to asi nepůjde. Kolik tam máme času? No, je tam malej čas, ale hodně malej. Ještě potřeba, aby ten pravej čuměl jinam. Úplně to nevyšlo, tohle bylo strašně špatně zahraný, tam jak spadli dolů, tak potom už jsem s tím nemohl nic dělat. Tady bylo by, že vždycky musíte čekat na nějakou fázi podle toho, jak se ty nepřátelé hýbou, jinak prostě nemůžete nic dělat. Tak ten doprava teď jde dobře, ale tady ten zase čumí na nás. Toho máme z krku. Teď vezmeme vlastně nejdřív toho spodního, ten bude jednodušší. Ale odsud asi nemůžeme jít nahoru, tady se pak maximálně možná dá spadnout, což mi úplně nepomůže. Nebo já nevím, jestli tady dá spadnout, asi jo. A tady by to mělo jít, tady nemusíme takhle blbnout. Tady nám bude stačit počkat. Dobrý, máme ho, tak tyhle. Půjdou najednou. Nepůjdou najednou, ale půjdou na dvakrát. Na toho vrchního počkáme, až se otočí. Tak. A máme ho. Dobrý. Tak a to byla snad poslední mise. No a tady se stahujeme pryč.
A máme tady sice pokračování příště, ale žádný pokračování už, co já vím, nebylo, nebo minimálně na superhrách není. Takže tady máme nějaký rating, konec epizody 1. A tady jsou nějaký další hry, ty nás tady úplně nezajímají. Takže tohle bude všechno pro dnešní a zatím závěrečný díl z téhle série. Omlouvám se za to, že jsem tak strašně umíral, ale ono to k té řase trošku patří. A i tak to bylo poměrně krátké. Ale abych to dořekl, je to tedy zatím poslední epizoda tady z té série onlineovek. Chtěl jsem to teď mít jen takhle přes vánoční svátky, jako taková série na odlehčení. Jinak samozřejmě ty hry nějak extra kvalitní ani zajímavé nejsou, takže samozřejmě jinak to moc točit nebudu. Možná občas něco přidám, když mi něco napadne, ale spíš moc ne. A podíváme se zase na nějaké samozřejmě kvalitnější, zajímavější série nějakých pořádných, plnohodnotných her. Takže já se s váma pro tentokrát rozloučím s touhle sérií. Budu moc rád, pokud mě zanecháte nějaké ty lajky, napíšete komentáře nebo zanecháte odběr na kanálu. No a do nějaké té další série někdy příště. Ahoj, ahoj.